jméno je Tomáš Dvořák a mám hudební projekt Flex. Celý život žiju v Praze a taky tady tvořím. Můj hudební projekt Flex zaštiťuje spoustu věcí, například dělám elektronickou hudbu, ale taky interaktivní instalace, hudbu do počítačových her a občas se zabavím i DJingem. Docela přednedávnem jsme vytvořili projekt, který se jmenuje Hotspot. Víceméně jde o DJ set, který byl natočený na Strahově, což je takový zajímavý stadion v Praze s nesmírně poutavou historií. Je to jeden z největších stadionů na světě a v době komunismu se tady dělali obří show, kterým se říkalo Spartakiáda, kdy předcvičovali tisíce cvičenců na tomhle stadionu. Od té doby se leco změnilo, ale unikátní industriální atmosféra, kterou tohle místo nese, a Genius Loci zůstává. DJ set, který jsme udělali, není úplně obyčejný. Hlavně tam jde o to, že v rámci tohle DJ setu improvizuju na robotického bubeníka. To je taková postavička, protože tato figurka robota pochází z jedné hry, která se jmenuje Machinarium, pro kterou jsem dělal hudbu. A v jednu chvíli tady ten robot obživnul, začal mi bubnovat v kapele a dál s ním spolupracuje na různých projektech. No a pro ten projekt jsem právě potřeboval najít nějaký zajímavý nástroj, kterým budu ovládat toho robota. Potřeboval jsem nějaký rychlý programování beatu naživo. No a přesně v tomhle tom jsou sekvencery od Arturo Eskilí, protože umožňují takovou rychlou, intuitivní práci. Můžete fakt v reálném čase tam ten beat nabušit a různě se s ním pohrát. Samozřejmě, že si můžete do paměti uložit i nějaký předpřipravený smyčky. Já jsem to měl tak na půl. To znamená, že jsem měl polovinu připravených věcí, ale často jsem prostě ten beat fakt tvořil a tím, jak se vlastně přidávají ty elementy, tak ten beat i roste. Ale Arturo právě umožňuje i spoustu dalších věcí, že třeba můžete randomizovat nějaké parametry toho beatu, takže se to neustále trošku proměňuje, nebo si s ním můžete různě hrát, smyčkovat ho nebo přefrázovávat a tak dál. Myslím, že tento projekt mi otevřel úplně nové možnosti a těším se, jak ještě ten nápad zúročím.